Renault Premium Root představuje v segmentu vozidel pro dálkovou přepravu bezesporu tu nejlepší nabídku na trhu z hlediska úspory paliva. Od roku 2006 bylo v Evropě prodáno několik desítek tisíc vozidel tohoto typu, jenž si u zákazníků vydobil jednomyslné uznání. Společnost Renault Trucks hodlá tuto výhodu ještě více stvrdit a podporovat své zákazníky v akcích vedoucích k úsporám paliva, jichž se ze 75% dosahuje na silnicích a dálnicích. A s normou Euro 5 přichází s nabídkou ještě výhodnějšího balíčku při nákupu vozidel. Nabídka balíčku obsahujícího vozidlo optimalizované na nízkou spotřebu, školení pro hospodárnou jízdu OptiFuel Training a software pro kontrolu spotřeby OptiFuel Infomax. Jeho název Renault Premium OptiFuel. Jeho cílem je dosáhnout ještě menší spotřeby než u vozidel Renault Premium Root. Na důkaz byl společností Renault Trucks uspořádán test, v němž proběhl skutečný souboj mezi těmito dvěma nesmírně výkonnými vozidly. Cílem tohoto testu je změřit a stanovit úsporu paliva, jež by se pokud možno co nejvíce blížila úspoře, kterou naši zákazníci již mohli zkonstatovat na vozidlech Renault Premium OptiFuel. Výsledky testů potvrdí v celé Evropě uznávaná nezávislá německá certifikační společnost TÜV. Soupeř Renault Premium Root 450 DXi Euro 5 Incentive. Vozidlo se 16-stupňovou převodovkou, se stálým převodem 13x37 a se standardními pneumatikami. Vyzývatel Renault Premium OptiFuel vybavený novým motorem 460 DXi Euro 5. Vozidlo se stálým převodem 14x37 s robotizovanou převodovkou OptiDriver Plus bez režimu Power a s pneumatikami X-Energy Saver Green Michelin. První kolo. Test probíhal 3 dny a byl z 80% proveden na dálnici. Vozidla ujela celkem 1020 km. Pro tento test organizace TÜV vylosovala ze zkušených profesionálů dva řidiče, pracující ve dvou různých dopravních společnostech. Pierre Foss již 38 let pracuje jako řidič kamionů ve společnosti Sotral a každý den zajišťuje vozidlem Renault Premium Root přepravu zboží ve Francii a v dalších zemích. Didier Jacquet pracuje 24 roky jako řidič kamionů pro podnik La Flèche-Bressan a každý den vozidlem Renault Premium Root přepravuje zboží po francouzských silnicích. Každý okruh byl absolvován dvakrát a řidiči si vyměnili vozidla, aby byl odstraněn vliv jejich specifického stylu jízdy. V polovině okruhu byly navzájem vyměněny oba návěsy. V noci byla vozidla zaparkována na stejném místě, aby byla zaručena stejná hustota paliva v nádržích. K měření spotřeby používá organizace TÜV nástroje AIC, jež jsou mezinárodní referencí pro specializované laboratoře i odborný tisk. Na konci prvního testovacího dne se vítězem stal vyzývatel Renault Premium OptiFuel s úsporou paliva 3,8%. Druhé kolo. Cílem druhého kola bylo potvrdit vliv školení OptiFuel Training na zlepšení výkonu obou řidičů. Jedná se o školicí program založený jak na teoretickém základě s uvedením parametrů ovlivňujících spotřebu a připomenutím znalostí technických prvků jednotlivých vozidel, tak na praxi s uplatněním zásad úsporné jízdy v reálných podmínkách. Výsledky byly ještě lepší. Oba řidiči pro školení za volantem vozidla Renault Premium OptiFuel dosáhli v porovnání s nepoučeným řidičem vozidla Renault Premium Root úspory paliva ve výši 6,4%. Tato akce představuje skutečný závazek. Na jejím základě totiž nezávislá organizace TÜV certifikovala výsledky testu. A tyto výsledky jsou také závazkem společnosti Renault Trucks vůči jejím zákazníkům.